Takže nazdar, tady Parmen a dneska si zase dáme Uncharted 4 online. Máme zase velení. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Obsazeno. Tak, tam jdeme. Nula. Mám nula skóre a už mám jednu smrt. Jo. To oni jsou všude, ale. Upravil jsem si i zbraně, takže to je dobrý. A jo, já mám takovou pastičku, jestli se někdo chytí. Ne! Jsem nechtěl. Musím jít sem. Tak. Obsadíme. A vezmu si tuhletu. Pistoli malou. A je to vyřešeno. Jdeme sem, obsadíme. Paráda. Tam nevylezu. Musím tudy. Tamhle někdo zdrhá. Sleduj, sledujte. Co mám dělat, jo? Tamhle furt je. To budu provokovat takhle. Sakra. A zabil jsem ho. Sejmul jsem ho. Let's do this. Jdeme na to. Teď si přivedu sebou pomoc.
za chvilku až. Wow, wow. Tak, a my jdeme. Sakra. To byla dobrá past. Can't a guy hunt for treasure in peace and quiet? Je to špatný. Je to špatný. Good meeting. Tyjo. To ne, tyjo, to musím zase sebrat, mně se to nepovedlo. No, bezva. Tak. Ne. Jo, dobrý, jsme tady. Dáme si zase pistolku, tady tu těžkou zbraň. Hele, pojďte, je tady. Sakra, netrefil jsem se. A máš to. Vyhráli jsme. Bezva. Jsem předposlední, bohužel, ale nevadí. 2150, no. Můj level 39. Čtyři proti čtyřem, jo. Tak doufám, že se ještě někdo připojí teda. To je málo hráčů. To je málo hráčů. Něco si zjištit. Obsazeno. A jdeme dál. Dáme sem nějakou pastičku. Sakra. Ty, jak to jsme dobře udělali. Prohráváme. Sakra.
Mě nešlo střílet. Jakože to nešlo, tyjo? Zajímavý. Time to make some noise. Jako na začátku. Tak a obsadíme to. Paráda. Těžkou zbraň. Přeskočíme. A jdeme sem. Sakra. Paráda. Obsadíme to. Tamhle jsou taky mý kámoši. Ale teda tak, kde jsou? Tamhle jsou nepřátelé. Hezky. Srazil jsem. Vyhráváme o 8 bodů. Tak už víc, o hodně víc bodů. Tak. Chcípni. Tak. Bezva. Jsou mrtví a my můžeme jít dál. Za 8 sekund až. Mám. My jdeme tamhle. Tamhle nám zabíraj. Ne, nezabíraj. Jdeme mu na pomoc. Sakra. Těžkou zbraň. Tak. Vezmeme si těžkou zbraň a jdeme na to. A musíme najít, kde jsou. Sadíme to. Trošku to trvá. Obsazeno. No a my? Se sem můžeme podívat. Ne, tak ne. Půjdeme sem. Cípni. Tak. A je to.
Parádička. I'm just getting started. A my jdeme sem. Vylezeme nahoru. Aby jsme zjistili. Cože? Já už jsem bez parťáka. Time to even the odds. Sakra. Ne. Ale vyhráváme. Já se musím vrátit. Sakra, oni tam všichni jsou. Tak nic. Zabereme celčko. Aha, tak jsme vyhráli. 2750. O trošku víc než minule. O trošku víc. Zase vylepšíme si level. Úkol jsme splnili. Tak si můžeme otevřít jednu čestku. Tak dáme tuhle. Otevřeme. Ježíši. No, lepší než nic. Otevřeme se ještě tuhle malou. To je dobrý dosáhlo. Tak, a to je z dnešního dílu vše. Já se s váma loučím a zase u dalšího videa se uvidíme. Tak, nazdar. Cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of me mixed with some hard liquor. Some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock. When I get shocked at the hospital by the doctor. When I'm not cooperating, when I'm rocking, it's...